Čus, tady Marcek, já se jmenuji tady Granko. Čus lidi. Jsme vlastně nová herní sekce Rocket League pod ESUBou a dneska jsme si pro vás připravili naše top. To je asi Team BDS. Je tam vlastně nejlepší hráč, takže hodně inspirace pro mě a líbí se mi jejich playstyle celkově, no. To asi Fairy Pick z týmu Vitality. Nevím, no, co k němu říct. Je prostě konzistent ve všech ohledech. Líbí se mi. Jo, Fairy Pick je mega dobrý, no. Jako, ta konzistence v Rocket League je jako mega, mega důležitá. Mně to je asi, já mám asi oblíkal Apprentice Jacka, který teďka na té scéně není extra dlouho, teďka joinul nedávno, a nedávno už to je nějaký rok. Dignitas právě a je to hlavně once player, je to jedničkář, což já mám rád, hraju hodně jedničky a takže líbí se mi playstyle vlastně a taky konzistentní. Popravdě teďka jako měním jako především Rocket, ale občas si hraju Warzone třeba, nebo no a spíš na ty Warzone asi teďka, jako spíš na to nemám moc už jako čas teďka, spíš jako mění ten Rocket hlavně, no. Jo, tak já, no, Warzone jako občas je taky zahraju, takže dobrá odreagovačka od Rocketu, když vyrageuju někde při rankedu nebo někde. To je Klasika. klasička. Tak asi dvojky. Zase jako můžeš tam ukázat své mechaniky, vlastně máš více prostoru než v trojkách, je to takové rychlejší. A pak asi jako jedničky, jako nevím, no. Moc je nemám rád, ale zahraju si, abych se jim průvnul, takže Boomerval třeba, ne? Boomer moc, ten je top, no. Boomro je dobrý, To no. je Ten je asi nějaký. můj nejoblíbenější teda. Manfield Night. Asi všechny jako noční mapy jsou jako nejlepší prostě. Já jsem se zase shodnem, že? Značka auta, asi Mercedes. Obecně jako všechny německé značky se mi líbí vlastně. Design, všechno. Co ty? Já si spíš ty japonský, no, jako Nissan Japonsky, Skyline. Už jsem měl možnost právě si zajezdit GTR-ku, tyjo, a skvělý, jako. A dřív jsem sledoval Formuly, ale teďka už jako dlouho ne. No, jako jsem sledoval za dobu ještě Schumachera právě, ale teďka už jako moc to nestuduju, na to ani moc čas, takže. Já mám vlastně v současnosti McLaren, vlastně Norris se hodně sleduju, líbí se mi. It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? It's Friday then, Saturday, Sunday, what? Verstappen taky jako docela, mladé vycházející hvězdy. Já jsem vlastně vyrůstal, když Barcelona 2009 plus, to byl můj tým, no, na sledování. Já taky jsem hodně sledoval, ale já jsem spíš jako, já jsem jako hrával jako hodně fotbal, asi 12 let jsem hrál fotbal a tam jsem tenkrát hodně sledoval. A tenkrát to byl asi nejoblíbenější tým Atletico Madrid. Kari z rýží, to Indie asi, mi chutná mega. A jako samozřejmě pizza, burger a tak, takže Já asi klasika. Čínu, no. Čínu, nějaké nudle s kuřecím nebo tak něco. Klasika v Česku, kofola. Nic nemůže zkazit kofolu. To je top, prostě. To jo, nevím. Asi juice prostě, no. Pomerančový juice. Je pár seriálů, které jsem viděl několikrát už. Třeba Peaky Blinders. Potom i Vikingy jsem viděl třeba dvakrát, třikrát, myslím. Ale teďka aktuálně sleduju, mě docela chytlo, to je The Good Doctor. Vlastně o doktorovi, který je vlastně autista. A je taky mega zajímavý. Já jsem sledoval vlastně jenom Game of Thrones, takže nic moc jako víc neznám ani, no. I don't want it. I don't want it. Daenerys is our queen. She shouldn't be. Jak se ti líbil konec? Disappointed. Všechno, co je pop. Nějaké Dua Lipa, takové prostě, no.
Já si nejvíc NFA a MGK. Nějaký ty, hodně ty rokový. Já to teďka popravdě hodně střídám, takový jako podle nálady hodně, ale asi nejvíc toho NFA, no. To není. U mě jsou to asi spíš jako ty severní, jako Švédsko, klidně Island bych se chtěl někdy podívat. A něco spíš, mega mě jako láká ta příroda jako v těch severských zemích a tak, takže někam tam. No, já asi do Španělska, no zase zpátky. Tam bylo fajně. Byl jste v Barceloně nebo? Byl jsem v Barceloně, no. Právě i na stadionu tam, tyjo, prohlídka. Já bych se tam někdy podíval. Octane, rozhodně Octane. Co ty? Octane, all the way. Celou dobu hraju s Octane, nemůžu měnit. Ty nesvičoval jsi jako nikdy na ne, třeba nikdy. Fennec? Zkoušel jsem Fennec tak na jednu, dvě hry a to je málo, nejde. To bych zkusil nějaký jiný den třeba. Nikdy. Třeba za týden a už další. Jak se vyspíš někdy? Mm-mm. Ne? Dobře. Mm-mm. A Batmobil? Batmobil? Když vyšel, no. Maximálně. Kámo, ne. Octane jedině. OK, tohle byla naše topka, mě a Granka. Do budoucna se můžete těšit i na video od našich spoluhráčů a my budeme rádi, když budete sledovat naši cestu, určitě do toho máme maximum a snad se uvidíme někdy na nějakém turnaji nebo u dalšího videa tady u Subi. Tak jo, děkuji, že jste koukali a mějte se krásně. Čus. Čus.